Dobrý den, začneme s jednoduchou otázkou. Co je to Vortal.gov? Je to elektronická platforma pro zadávání veřejných zakázek. Dobře, ale co je to elektronická platforma pro zadávání veřejných zakázek? Je to systém určený k tomu, aby veřejná správa dosáhla co nejvyššího možného stupně transparentnosti při zadávání veřejných zakázek, ke snížení veřejných výdajů, ke zjednodušení správy svých procesů a také k tomu, aby se přiblížila k budoucí povinnosti používat elektronické platformy ke správě veřejných procesů v Evropě. V současnosti znamená zadání veřejné zakázky mnoho hodin psaní, opravování a tištění dokumentů. Mnoho času stráveného přijímáním, spravováním a vyřizováním jednotlivých nabídek, včetně vysokých nároků na jejich ukládání. Je to proces, který se po mnoho let nezměnil. Jak funguje Vortal.gov? Vortal.gov využíváte ze svého počítače přes internet, elektronicky a bez papírování. Pověření uživatelé zadavatele veřejné zakázky se zaregistrují na vortal.gov.cz a vstoupí do portálu. Ve chvíli, kdy hodláte vytvořit zadávací řízení, dle postupu uvedeného v platformě vložíte potřebné informace a tyto informace o zadávacím řízení budou automaticky dostupné každému potenciálnímu dodavateli registrovanému v systému. Vortal.gov umožňuje doplňovat zadání, poskytovat dodatečné informace či vznášet dotazy, a to vždy transparentním a bezpečným způsobem. Zájemci o zakázku si prohlédnou zadání, připraví nabídky a podají je zakódované prostřednictvím platformy, včetně elektronického podpisu a časového razítka. Platforma každému uchazeči potvrdí podání nabídky online. Nabídky jsou bezpečně uloženy v platformě a je naprosto nemožné s nimi manipulovat bez klíče k jejich dešifraci. Jednotlivé nabídky lze otevřít a přidělit k vyhodnocení teprve až po elektronickém ustanovení komise. Tak jednoduchý je Vortal.gov. Můžete jej okamžitě zavést. Nevyžaduje měsíce vývoje, zaváděcích zkoušek a neexistuje zde možnost chyby. Systém již existuje a funguje, denně ho používají tisíce veřejných zadavatelů. Vortal.gov je unikátní platforma, která realizuje všechny typy zadávacích řízení pro více než 3000 veřejných zadavatelů na celém světě. Proč? Ze 4 důvodů. Transparentnost. Vortal.gov nabízí záruku transparentnosti, kterou dnes požadují všechny subjekty veřejné správy. Všechny kroky procesu zadávání veřejné zakázky se dají zaznamenat a kdykoliv mohou projít auditem, a to s maximální spolehlivostí, dokonce i léta poté, co byla zakázka vyhodnocena. Důvěrnost informací. Systém využívá nejvyspělejší techniky v zabezpečení a kódování dat. Nikdo nemá přístup k citlivým informacím, dokonce ani provozní tým Vortal.govu. K informacím mají přístup pouze uživatelé, a to za podmínek, které určuje zákon. Systém je certifikován dle ISO 27001 pro poskytnutí maximální záruky bezpečnosti a důvěrnosti, která v současnosti existuje. Cena. Platforma je cenově dostupná všem subjektům veřejné správy. Subjekt platí pouze za služby, které dostává. Tato investice zajišťuje snížení celkových veřejných nákladů i administrativních výdajů při zadávání veřejné zakázky. Jednoduchost. Zavedení Vortal.govu je okamžité, nevyžaduje instalaci žádného hardwaru ani softwaru, pouze se zaregistrujete do systému a je hotovo. Vortal.gov se přizpůsobuje potřebám každého subjektu a může být integrován s vašimi informačními systémy. Navíc každému zadavateli Vortal přidělí jednu osobu, která vás bude provázet platformou při zadávání veřejných zakázek, pro ujištění, že vše probíhá v pořádku. Prostřednictvím našeho call centra a poskytováním online informací je Vortal odpovědný i za podporu všech uchazečů v rámci zadávacího řízení. Tím je bezproblémově vyřešena komunikace uchazečů se zadavateli. Tak jednoduché to je. Děkujeme vám za váš čas a těšíme se brzy na shledanou. Vortal.gov